Nic tam hodím helikoptérů, ale... Doufám, že někdo z nich má pilomirku. Čo dobře, ty dobře. Dobře! A protože ty střílel a stejně si ti nikdo nevšiml. Je tady borec a... Jo. Nice. No, oh my god. No, podle mě, podle zvuku, jo. Ale nevím. Zbí to, jo, jich tam hodně, no. Je nevyloučené ta střecha, vole. Který to obíhá dole, no? Možná to bude obcházet. Už u nás. Už u nás byl jeden. Bere brá, vrtulník, pozor. Odevnu v tom vrtulníku. Pěkně. To nebyli tvý bíro. Tam normálně proběhl kolem tří, vole, sedíc, čau, vole. Ty vole, to je možné, vole, zase na blízko mě dal, vole, pistolí, vole, koko. Oh, ty vole. Čekaj, mě sral, a jsem ještě, Piče, to není možné, vole, to mi řekni, že ho tři nezabijem, vole. To je bůh ten Lukáš, ty vole. Jesus. Jde na mě. Ty vole. Sniper, sniper, nevím, z vrchu. Od lanovky, od lanovky? Jo, od lanovky. Down. To je Lukáši. Strašně, někdo byl dole. Kvíru. Co, jeden, vole, se proti jednomu. No.